Ilona Korálová čte pohádku z knihy Dvě moře, kterou napsal její tatínek Milan Korál. Jak odvážný papoušek Vilda zachránil děti. To bylo tenkrát, když na záhonech kvetly nafukovací balónky a na stromech rostly barevné čepice pro hodné dívky a slušné chlapce. Stalo se to a bylo to hrozné. Ztratily se děti. Stalo se to i přesto, že v pohádce kvetly a rostly takové veselé věci. Nikdo vlastně nevěděl, kdy, proč a kam děti odešly, ale pravda byla, že zmizely. Jediné, co se tedy vědělo určitě, bylo to, že jsou pryč. Každý je litoval a tesknil pro ně. Vypadalo to tak, že už se nikdy nevrátí, že už je nikdo neuvidí, jak si hrají, jak se škádlí a smějí. A tehdy letěl zrovna okolo papoušek Vilda, který utekl z cirkusu, kde ho nutili dělat to, co nechtěl. Proto se rozhodl, že se vrátí domů, že poletí rovnou za nosem do Brazílie. Když ale uslyšel, jak jsou všichni lidé nešťastní, slétl dolů k zemi a všem lidem řekl, že jim pomůže, že děti nalezne a přivede maminkám a tatínkům zpět. A tak roztáhl pestrobarevná křídla, zaostřil zrak a vydal se na cestu. Pátral v hlubokém údolí, za ještě hlubším údolím, hledal na jednom i na druhém břehu dravé říčky, ale nikde nic. Letěl a letěl, až doletěl k rozlehlému temnému lesu, do kterého měly děti přísně zakázáno sami chodit, aby nezabloudili a něco zlého se jim nestalo. A když přiletěl doprostřed hlubokého a černého lesa, hned uviděl, že děti neposlechly a porušili zákaz. Hned věděl, že je u cíle nelehkého hledání. Na mítině, kam stěží v pravé poledne paprsky dosáhne šikovné sluníčko, stály v loučku děti a plakali, protože kolem nich poletoval roj vos a vyzývavě bzučeli, že je popíchají. Papoušek Vilda na nic nečekal a hned se snesl mezi ten vosí hluk a svým zobákem všechny rozdováděné žlutočerné píchalky zahnal na útěk. Potom každému dítěti dal jedno barevné pírko a všem osušil slzy. A slíbil, že je doprovodí domů. A tak se také stalo. Doma z toho byla veliká sláva. Děti objímali rodiče a vypravovali, co zažili. A když chtěli odvážnému papouškovi Vildovi poděkovat, zjistili, že už je pryč. V tu dobu byl papoušek Vilda dávno nad mořem a blížil se k rodnému pralesu. Přejme mu tedy, aby šťastně doputoval až domů a nikde se nestratil.